Krásný víkend přeju, tak jaký byl týden. Byl opravdu tak košatý, jak bylo slibováno. Máte rádi víkendy? Tak pokud ano, tak si ho nyní naplánujte. A zkuste užít právě tak, jak to máte nejraději. Poslední víkend před adventem je tady, poslední obyčejný víkend, a my se už můžeme začít rozmazlovat. Je to zajímavé, že mi to tady přichází už teď. Možná bychom měli být v plné práci, ale vida, klid je na programu dne. Přijde mi dokonce, že se tu může opakovat i téma a rozpoložení minulého víkendu a týdnu. A pořád tady je ten nátlak na to s něčím neskutečně škodlivým skoncovat a něčemu neskutečně dobrému opravit základy, zúžit ten pohled a jít za tím dobrým. Já nevím, co přesně si pod tím představit, ale pokud to náhodou cítíte, tak mi zkuste třeba napsat, co právě tohle u vás v praxi znamená, protože to je tak zajímavé. A opravdu se to tu objevuje už minimálně 14 dní. A teď navíc nedá se utéct. Prostě i když si řeknete, že budete šťastní až, tak to až rozhodně není zárukou úspěchu. Protože nějaké ty rozbitosti vnitřní i vnější si sebou neseme stále a neutečeme před nimi. Takže veškeré takové pokrytecké plány nebo obelhávání sebe sama, je to bude tak průhledný, až to bude vtipný. Řekněme, že je ten pravý čas zkusit si, jaké to je, když uděláme dokonalost v tom, v čem nyní jsme. Asi proto si máme ten víkend užít. Udělat si ho dokonalý, takový, jaký je teď. Užít si ho naplno. Možná zjistíme, že je to vlastně fakt fajn. Přičemž to vůbec nevylučuje to, že budeme uvažovat o změnách. Klidně i o těch změnách, které tam máme dané někde zatím až. Že to štěstí nebo budoucí plány tam někde jsou, ale v tuhle chvíli si ještě užíváme to, co máme nyní a na co potom až jednou už na to budeme vzpomínat a budeme se tím těšit. Jednoduše možná taky tvoříme vzpomínky k zamilování. Mně k tomu pak ještě, když jsem tohle dopsala, napadlo, dívala jsem se tady na takové ty podkresy, jak tam je ten déšť a vítr a Halloween a všechno. Obrázek chalupy, krbu. A teď tam vždycky bývá taková vystřižená kočička. Tam spí někde na gauči na zemi u toho krbu. A já jsem si tak říkala, to už jsem tak dlouho nehladila nebo neměla takovou tu obyčejnou kočku, co tam byla, s takovým tím dlouhým čumákem. Takovou tu štíhlou, s tím ocasem, nehuňatým. A napadlo mě, tak třeba ji jednou budeš mít, ale teď prostě máš těch už vlastně 20 let s kočkama, které jsou huňatý, placatý, jak vatička. Tak si to užívej, protože až třeba jednou budeš mít tu štíhlou, dlouhonosou, obyčejnou kočku, tak budeš vzpomínat na to, jaké to bylo s těmi Britkami. Tak něco v tom smyslu. A pro někoho ještě jedna věc. Rozhodujte se srdcem. Možná to je něco úplně konkrétního pro někoho konkrétního. Rozhodujte se srdcem. Ano, s přihlédnutím k faktům, ale srdcem. Nikdy nás srdce vede správně a užitečně. A to, co si myslíme, že musíme udělat, že to je ten rozum, to je celkem sebedestruktivní.
Většinou nás to vede na nějakou naučenou stezku, která vlastně vůbec není naše, ale někdo nám ji nakukal v minulosti a my ji přijali za svou. Takže tohle rozebírání čočky od kamení tady pro někoho ještě je. Tak já vám přeju, ať se vám to podaří. A krásný, krásný víkend přeju.